bombero. Dobrý večer, milí diváci. Vítáme vás u další lekce pořadu. Ale skute! To je líba. To je líba a dělá se vždycky takhle turbán. Keller Arbeit macht ein Spaß. Sklepovská práce dělá špás. A nyní si máme líba, zaspíváme einen Lied. A tím si probereme celé věty. Ježišmarja, musíme jít hrát. Sklep vstává, zase sklep vstává, i když je modý zelen. Věci nepřicházejí přílišným chtěním, ale radostným očekáváním. Potáčí se svět. A na to existuje krásná fotografie, kde myslím, že je prapočátek sklepa. A to bylo, když jako osmáci jsme s Milanem Steindlerem vylezli před celou nastoupenou ZDŠ Jeremenkova a řekli jsme báseň Plný krajáč mléka po bradě mi stéká, když ho utřu, stéká zas, kéž by ho vzal ďas. A najednou jsme zjistili, že můžeme mluvit k 900 lidem a že to má nějakou odezvu a to je ten moment. Nulová ambice. Nechtěli jsme něco posunovat divadlem, jo? Chtěli jsme se bavit a byli jsme rádi, když nějaká ta naše radost přišla na někoho jiného. To je jako s holkama, čím víc člověk chce, tím míň dostane. I když nechci vyvracet nikomu urputnost. Začali to tady dole u nás ve sklepě. Tady bylo divadlo sklep, velký sál. Tady byl poskládán lidský materiál, až 70 lidí. A tudy přicházel ten herec před tu masu těch diváků, docházel k pódiu, tedy k této kredenci, vylez po dvou schůdcích, nahoře na pódium a dole pod tím seděl osvětlovač Zdenda Karas, který měl ze starých od sunarů, když sunar se dával v plechových krabicích, tak z toho měl udělaný reflektory, tam byly žárovky a ty svítily na tu scénu, on to tam přepínal takhle vypínačema. Oblíbený heslo tenkrát, nebo provolání takový bylo, když byla tma a ten Karas nerozsvěcel, tak my jsme jako zvolali vždycky někdo z nás, kde je to Karasovo slunce? A tím jsme jemně Karasovi naznačili, že má rozsvítit. On byl dobrý elektrotechnik a neměl zase až takový cit pro rytmus ve hře. Takže nám nechával vždycky díl zasnuto, anebo to nešlo rozsvítit, že jo, samozřejmě. Prváku na Gimplu na Bramborách pobíhal v autobuse takový vlasatý člověk v pruhovaných kalhotech a to byl David Vávra. A on mě jednou pozval na představení ve sklepě, no tak se tam se přišel podívat a byl jsem naprosto nadšený z toho, jak je to nevázané, jak je to strašně legrační a jak se to vůbec na nic nehraje. Říkal jsem si, Himlaudon, tohle by mě asi bavilo. Když jsem přišel do toho sklepa u těch Vávrů, to, co tam jako
bylo za energii pekelnou, nevídanou a nadšení a rostlemenci všude kolem, tak to bylo úžasné. To bylo něco, co jsem nikdy neznal. Já byl takový zakřiknutý chlapeček rodičů a školy. Furt jsem se učil, prostě jsem chtěl mít dobrý známky a takovýhle, a najednou tohle bylo úplný urvání z řetězu. Vážení televizní diváci, hlavní redakce zábavných pořadů mě pověřila, abych vám představil divadelní soubor Sklep a trochu přiblížil jeho práci. Ohlédněme se nejprve malinko za jeho doposavadní tvorbou. Ty první představení jsme udělali tak, že jsme si řekli jakoby to téma, ale neskoušeli. A vůbec na tohle téma jako něčeho jsme potom udělali to představení, který hodně táhnul Milánek svojí komičností a svým darem vlastně pro improvizaci a protože vlastně někdo má ten sformovaný obličej, tak to už jenom to je dostatečný, jako když jsme hráli v Pardubicích a vylez na pódium a někdo řekl, ty ani nemluv. Ještě jsme dělali loutkový představení Sněhurka a sedm trpaslíků. Přišel čas na pohádku. A celý se to odehrávalo, že jsme měli spoustu lahví. Bylo nebylo jedno království, ve kterém moudře a spravedlivě vládl král Abrlůr už 10 let. No a do toho tam pak byla královna, které důvěrně říkal Hruštička. A ona, když se zeptala jako zrcadlo, řekni mi, kdo je na světě nejkrásnější, tak se objevil kouzelný džin. Když džin zmizel, tak se nám tak rozlobila, že zlostí dočista zezla. No a my jsme během toho představení vlastně v přepočtu vypili každému tak 3/4 litru tvrdýho. A nejdřív šel profa. Za ním šel stydlý. Pak šel kejchal. A skončilo to teda nedobře. Nakonec miláček všech šmudlárov. Tady byla toaleta, kde nesou zde liže. A toto je kotelna. Tam byla převlíkárna herců, která byla vlastně větší než hlavní sál, ale přesto teda tady na nás padaly ty rekvizity. A do toho vlastně moje maminka chodila přikládat do toho kotle. To byla vlastně jediná taková ještě mimo běžnost, která vstoupila do tohohle z toho divadelního času. A pak je tady taková stopa za světlem, jde a ve světle zmizí. Babička Davida Vávry šla jednou do sklepa, měla tam zavařovací sklenice s kompotama a v každý té sklenici měla nachcáno. Tak to bylo na babičku moc, no tak řekli, běžte si hrát někam jinam. A babička Davida Vávry, paní Voleská, vlastně způsobila to, že sklep odešel z rodného sklepa a začal hrát a tím se vlastně jako rozšířil. Tím, že už s náma byla kapela, tak myslím, že rovnocenným partnerem mluvenému slovu byla píseň. Proto vzniklo několik představení,
prvního představení se jmenoval Muzikál. Druhý představení, protože nás pozvali na chemickou školu, tak Hanák napsal Chemikál. Jak jenom říct mu mám, že jenom s ním chci amalgám vytvořit, baň se žít, domov mít, poznat klid. Rumělko, věř mi dnes, že z nebes ke mně snes se plín. Pak byla další představení Šediváci, což mělo popisovat tu šedivost té normalizace. To představení Šediváci začíná tím, jak jsou všichni barevní. A já jsem takovej hermafrodit, fon se jmenuju a vlastně z nich udělám ty šediváky. A možná to byl nějaký takový přirozený boj proti tomu zešedivět. Mladá úřednice, co mi se do komise, tě mladý úředník, co mi se na podnik. No a potom byla Carmen a já jsem hrála Smrtku. Celou první půlku jsem seděla s předjevištěm na takovém sokolu a potom jsem je všechny zkosila hodně. Ano, vážení přátelé, divadlo Sklep má za sebou již mnoho neúspěchů, krachů a debaklů. Mnoho výstupů. A mnoho čísel, které buď hraničily s trapností, anebo byly vyloženě trapné. Kde jsou příčiny úspěchu? Všech těch neúspěchů. Protože mi to řekl, já jsem slepý, já jsem hluchý. Prosím vás, hlavně se všichni úplně. Tak dobrý den, jsem Radek. Dobrý den, město mé. Dobrý den, ulice rozdážené. Nerušte pana doktora, buďte potichu. Tak spontánnost je součástí psychologického vyšetření. No, takže to. Je možné, vytvořil by se psychologický model průměrného, ideálního nebo jakéhokoliv sklepáka. A již tento moment projevili... A pak by bylo napsáno, kdo to je. To by mě zajímalo. Ne, průměrný sklepák. Vycházíme za tím, že průměrný sklepák je nepříjemný, neposedný, žvanivý. A vy teď uvidíte čtyři obrázky. V jednom obrázku můžete vidět jednu i více věcí. Ale jenom jsem vám chtěla říct, že jsem to viděla ve filmu a nepište netopír. Vždycky tam, když napsal někdo, že vidí netopír, tak dopad špatný. 3, 2, 1. Jdem na to. Bato, netopír. Netopír, a je to tady. Já už to mám. Já jsem byla první. Já vůbec nevím. To, co vidím a to, co mě nesmírně překvapuje nebo udivuje, je taková dualita. A tu dualitu vidím v tom, že oni jsou úžasný kolektiv. Fungují, kolečka zapadají do sebe, odborně řekněme, a silná skupinová koheze, soudržnost. Ale na druhou stranu, a to je ta dualita, vidím obrovskou snahu prosadit svoji individualitu. Já navrhuji, aby jsme to vyřešili příště. Pero to ti stokrát podpisuju. To je šílené! Ale v tom, že všichni jdou v tom proudu, obrovský energie, která je opravdu naprosto neuvěřitelná, tak vlastně ty individuality začínají skládat ten obrovský celek. Vaše inteligence odpovídá populačnímu průměru. Jo! Určitě mě bude zajímat, odkud se ta energie bere. Jak to vůbec jakoby vzniklo dohromady, je to vlastně takový jako při vzniku vesmíru, že působily obrovské energie, které se vlastně navzájem mohly zničit, ale ve své podstatě vytvořily něco úžasného. Never throw me away.
my jsme hráli opravdu jako pro sebe, ne? Aby jsme my sebe pobavili. Aby my jsme měli srandu v těch temných bolševických dobách. A spíš to byla taková plynulá zábava z hospody na kovárně, hospody u báby. A některý herci ani nepřišli na představení, zůstali v hospodě. Tadyhle je Milán. Tady je vidět ještě vedle sklenice Raj, což bylo pohostinství tehdejší za socialismu. A jsem trošku unavený. A tady je širší záběr, kde jsou ostatní kamarádi a už jsou taky unavený. Vždycky jsem říkal, že dělá produkci divadlu sklepě něco jako dělá produkci na hřbitově, jo? Že má člověk jako hodně lidí pod sebou, ale nikdo ho neposlouchá. Jako, jo? A já tu produkci dělal 8 let a můžu říct, že to bylo krutý. Jako teda, jo? Tenkrát ten Marhoul se pokusil to, když tam nastoupil, tak to skrotit. Přece řekl jako, budete tady všichni ve 2 hodiny v sobotu a oni všichni seděli v té hospodě u báby, tak on tam seděl sám na té dobežce a vůbec nevěděl, co to teda je tam za produkčního, když tam nemá ani jednoho herce. Tak po druhý řekl, že každý, kdo přijde pozdě, tak zaplatí za hodinu 50 korun. A další sobotu, kdy měla být jakoby zkouška, tak tam zase seděl sám. Tak on ještě změnil taktiku a řekl, že teda kdo tam přijde včas, takže tomu dá 50 korun ze svýho. A on tam zase nikdo nepřišel. Bylo to v mnoha stránkách naprosto nesnesitelný. Jo. Vlastně i drzí, ale v tom bylo to, co třeba nebylo v té společnosti kolem. Že vlastně v tom byla ta svoboda i sedět tady dole na bábě. A bylo 7:30. Výborně. A já jsem tam s klidem pil s Milánkem panáka. A bylo nám to jedno, protože jsme věděli, že vlastně to představení prostě bude, že to publikum s tím počítá, že vlastně vydrží těch 20 minut čekat a že důležitý je to, aby vlastně my jsme byli nabitý energií. No to byl naprostý šok, jako jo. Za té normalizace, kdy teda nastala taková jako pustina v oblasti umění a divadla zvlášť, tak jsem najednou se dostal na tu dobežku a to byl úplně jiný svět, takovýho jako divokýho živlu, který vlastně člověku umožňoval vůbec nevnímat tu dobu. Nebo mu ta doba dokonce připadala, že teda je to obrovská sranda, že žijeme takřka v ráji, takže to byla atmosféra, kterou jsem jinde prostě nezažil. Můžu už vlastně do koupelny! Jo? První vlastně, kdo řekl světu, nebo i nám, že se něco děje, to byl Jan Dvořák, divadelní kritik časopisu Scéna, který napsal, je tady nějaké hnutí, já bych ho nazval Silná pětka, jděte se na to podívat, je to úžasné. A začal o nás psát takový jako oslavný jako kritiky a to. My jsme si to začali číst a teď jsme spichli a říkali jsme si, Hergot, no jo, tak to asi budeme dělat divadlo, že jo. První články o divadle Sklep a o Pražské pětce byly publikovány ve 14 deníku Scéna, kde v čísle 20 se objevil článek Sklep před křeč a tímhle se jako nastartoval určitý zájem o ty soubory. A pak samozřejmě po listopadu 89 jsem si založil nakladatelství divadelní literatury Pražská Scéna a podařilo se mi teda vydat všech 5 svazků k jednotlivým souborům, začalo to teda Sklepem, pokračovalo to před křeč, před Mimozu a Kolotoč. No my jsme si mohli dovolit, protože jsme byli tak velká parta, udělat si to, co byl vlastně fenomén těch 70. a 80. let, že jsme měli jeden z těch ostrůvků, kde jsme si žili fakt jako úplně svým životem a k tomu stačily ty byty a mejdany. My jsme si vytvořili to své prostředí a tam jsme byli šťastní a jsme byli spokojení. No. Dokonce se dá říct, že kdyby
prostě tohle nebylo, tak by nic takového nevzniklo. Kariéra nikoho nezajímala, do práce se chodilo jenom proto, že se tam muselo víceméně. No, takže tohle to byl ten pravý život, že jo. No. Ta doba byla, když to píše Havel, moci bezmocných, takový, že už nám vůbec nepřišlo divný, když v zelenině mezi Celerem a Petrželí se objeví nápis Proletáři všech zemí, spojte se. To pamatuju, jak moje kamarádka, která tady byla, ta chtěla furt vidět Kardašovu řečici, Dánka jedna, víš, která mluvila, no, mimochodem přítelkyně z Pepa. A já jsem říkala, proč? A ona říkala, že prostě si přečetla heslo Kardašova řečice zajistí světu mír a že by hrozně chtěla vidět tady tuhletu vesnici, která to dokáže, jo. I to bylo úplně na hlavu, že jo. Únor je náš říjen. Prostě tak vlastně si myslím, že ten sklep si z tohoto dovedl dělat legraci. Nebyl to underground v tom pravém slova smyslu. My jsme byli víc apolitický, ale nějak jsme se potřebovali tomu vymanit, aniž bychom s tím nějak právě bojovali, ale jít si za svým. Tak co, jedem? Jo, můžem. V téhle době byl teda strašně důležitý vznik pražské pětky. To mě teda fascinovalo, to byla skvělá energie, jako úplně silná. Tam byly ty křečátky, taneční věci, takový v postmoderní estetice, tak takový výtvarně kultivovaný, co měl Kolotoč a Český Jusuška. A vedle toho taková vlastně jakoby odnož poetiky určitý byla Mimoza. Mimoza Fatik. A ještě se mezi tím stalo, že jsme začali spolupracovat víc s Lumírem Tučkem, s recitační skupinou Vpřed. To už jsou vnoučata, ne? Čau, Lumír! Taky živej! Jdeš po ulici, kolem tebe všude samý sračky, bankomaty, policajti, dopravní značky, všude zóny zákazu a zóny semaforu. A lidi podle toho kmitaj nahoru a dolu. A ještě si chválej, jak je to zařízený. A nechápou, že jsou těma sračkama řízený. Na všechno srát, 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 tu je možnost jediná, protože upocená snad je všech sraček příčina. Vlastně ani nevím, jak to vzniklo, to bylo vlastně, to nebylo nějak záměrný, to ty lidi se tak jako potkávali a nějaký takový princip určitého magnetismu vlastně ty lidi poskládal dohromady a tamhle někde se přihlásili nějaký dva tanečníci a tanečníci toto, já oni jako, že mají zajímavý takový jako taneční číslo, že jako je to napadlo, když jako nosili nádobí na chalupě a no, tak bylo dobrý, no, tak a byli to cabáni takový ten slipper dance. Nebylo jako, že by se někdo moc nějak domlouval a dramaturgoval. Prostě se takhle jako hodil nějaký náboj, ty tak vylítali někde teď a ty zapálili něco takhle dál, jo. Že to nebylo vůbec jako, bylo to horizontálně, nebylo to vertikálně, vůbec jako nikdo si nevymyslel, ten řekl tomu, ne, tady to vybouchlo a tamhle zase ty se potkali, trošku jako se nenáviděli, ale zase s tobou sítili a teď se pozurážili a pak zase přišli a tak. A hlavně se to potom ještě rozvětvilo do řady takových krásných aktivit, vystoupení Trosketos, nebo performačního dua Thomas a Ruler, nebo malý taneční orchestr Univerzál. Milujeme svět z jeho zázraky, dobrodružný let.
vršky nad mraky, milujeme čas, spěchající čas. Ten, co lásku dává včas, dává včas. Nikdy jsem nebyl žádný dobrý herec, vždycky jsem byl prostě šmírák. Vždycky jsem měl strašný nervy z toho, že musím něco říkat. Takže mně funguje to, že jsem zjistil, že prostě mám takovou fyziognomii, že prostě stačí, se trochu učešu, tak vypadám jako debil. Spojoval nás takový generační pocit, který byl částečně vyjádřen ve slově stupa a pruda. To bylo formulováno jako totální znechucení, jako výchozí bod k radostnému chápání světa. Takže se nám nemůže stát, že by něco jako bylo třeba trapné, protože z té trapnosti vycházíme. A v té době čím trapnější, tím lepší. Nejvtipnější si pamatuju tohle, jo. Sejdem se takhle jako u Františkály. A tak říkáme, tak si vydáme ty nápady, ne, a vybereme, co je jako nejlepší. Já jsem přinesl takový kruh a přinesl ten kruh, jako ten spartakiádní kruh. A co s tím kruhem? On, já nevím. A teď tam takhle stojí s tím kruhem. A teď jako, tak si do něj třeba vlezem, ne? A já říkám, takže třeba budeme otáčet, ne? A oni, tak jo. Mně na tom přijde nejlepší to opájení se vlastní zhovadilostí. To je taková katarze, která je velmi důležitá. Pak se nová bouře přižene, to je láska přítelí. A jestli ne, tak jsme se zmýlili. A jestli ne, tak jsme se zmýlili. Jsme se prostě jenom bavili a žili. Nebát se ztrapnit. A čím seš trapnější, tak tím je to vlastně lepší. Ta svoboda. Svoboda před sebou sami. Jednou za čas máš potřebu se z toho dostat podle nátury. Se jdeš hulit nebo ožrat. Dopadne to jak vždycky. Jsi tuhej jako tělo, ale nevyčistíš duši. Jenom vyčistíš tělo. A podle toho, co si zdáteš plejt anebo srát. A konečně to sraní, začínáš vážně brát. Takže to srát, to je možnost jediná, protože utopená zná, je všech sraček dítina. Hele, Lumír normálně zraje slety normálně a říká to už pěkně na ostro, srát, srát, srát. Ten se s tím nemazlí. A takhle, jak mu ty sliny stříkají, viď, ještě. Byl výborný. My jsme si najednou měli možnost zkusit úplně volnej tvár. Ono ti to poskytovalo jakoby půdu, aniž by si musel udělat nějaký celý představení, si svobodně udělat jakoby svoji věc. Oni vlastně na naše jeviště přinesli postmoderny. Najednou se na jevišti objevilo něco, co do té doby jsme tady vůbec neznali a co na oficiálních scénách bylo nemyslitelné. A to byla jako destrukce a demolice toho divadelního kánonu. Každý si asi představí, když jde do divadla, jak má vypadat divadelní představení, že se otevře opona, sehraje se Mariša, zase se ta opona zavře.
A tady vlastně oni destruovali ten divadelní tvar způsobem, který známe z dnešního divadla už běžně, třeba i z oficiálního, z velkých produkcí, ale tehdy to vlastně byl úplně jako šok, co se na jevišti dá dělat. V berlínském divadle Volksbühne, což je takové jako olymp evropského divadla, tak tam jsou představení na repertoáru v současné době. Jako strukturálně a esteticky, který jsme viděli v Branickém divadle pantomimy v 80. letech. Takový ty pastelový barvy, ty Uma Kartový a takový ty Dederenový slizký kostýmy. Takový to trojčový, úplně nelogický prostě vyvádění na scéně. Tak to teď dorazilo do Berlína na tento divadelní olymp. Naše divadlo není tím divadlem v tom konvenčním slova smyslu, jako je divadlo například v Libni za Mostem nebo Realisti na Smíchově, ABC, my říkáme ABčko a řada jiných, kteří se snaží o co největší úspěch, o co největší divácký zájem. My sledujeme jediné kritérium, znechutit diváka. Aha. Vyhrňte si rukávy. Dobrý večer. Dobrý večer. Je dvakrát. Ano, máte členské karty? Nemáme. Takže i s členským má. No tak já je mám rád všechny. Burdu, papriku, vávru. Kde je ten kuk s růžovou károu? Nejradši, asi Steindlera. Asi pana Vávru. No jo, tak Tomáš Hana. Paprika. Čut, to ty, Míra, ty to víš. Já utíkám snad den, možná i týden, mám toho plný zuby. A tohle, to je Hillman, ne? To je Kachna. Tohle je Kachna. Divadlo Sklep je složitý v tom, že je v něm strašná spousta osobností. A vlastně takový ten druhý zázrak je, že ty osobnosti jsou si vůbec schopný víc říct, jo? Že jsou schopný se mezi sebou nějak vůbec jako poslouchat. Tohle to je sklepácká občanka a na každý stránce, já jsem od A, takže jsem chytla hned první stránku. No a teďka tady jsou všichni, Pavlík a Orbach, pan Boháč, Slavonice, Besídka, Madla Křenková, Vašek Marhou, Milánek, David Vávra, Tomáš Vorel. Ti, co tam jsme, tak jsme všichni dostali svoji občanku sklepáckou. Tomáš Vorel. To je blázen. To je blázen. Jako regulární blázen prostě. Takovej jako traper, že jo? Nějaký lovec divočiny, který zabloudil do umění. Evička Holubová, Fero Burda, Krasavec. Mám tady jednu knihu. Měla bys si ji přečíst. Ten Fero, který se nestal slavným, na rozdíl od nás, jako Milan Steindler, David Vávra, já, a přitom je nejlepší herec, jednoznačně. Nechceš? Tak se potom nediv, že to s tou vaší přírodou takhle dopadá. On dokáže být strašně urputný, jo? A zaťatej pekelně. Nádherný muž Tomáš Hanák. Jediný člověk, který mi nikdy nic neřekl negativního, byl Tomáš Hanák. On má prostě svůj vnitřní život, který je trochu jinde a ten je pro něj důležitější. Pro něj je důležitější být sám, než stát na jevišti. No jo, Fáňa. Nejlepší Besídka je v říjnu, v listopadu. Nemluv mi do toho, já jsem neslyšel otázku. To je Fáňa. Ten člověk prostě mě vadí v šatně, jo? To je s nimi neustálej problém. Když nemám hřeben prostě, který jsem tady před chvilkou měl. Tady mi přes židli vyselo černý sako.
tak vím, že se otočím a tím hřebenem se češe Fáňa, že jo. A má na sobě to sako samozřejmě. A to je taková soutěž dopřed jako zajímavějším autem, víš. No. Já jsem ho nechal radši před vratama, poněvadž to není nic zajímavého. A jako nedělíme se iluze, jo. Já jsem divadle sklep teď 33 let, tak jsem zažil jako 3 velké krize. Dokonce v roce 83 sklep na roge nehrál. Normálně jsme zrušili soubor a soubor přestal existovat. Ano, to je náš život, to je vlastně tak trošku jako jízda na koni, abych to řekl trošku poeticky. Jo, jednou ho držíte nahoře za hřívu a pak ho hodíte do lesa moc a zmožoustí! To bylo krásné působení třeba Macháčka, že jo, který takové jako... Ahoj! A Špáv s rozvinutou perutí tím sklepem prošel a zamával a zase šel svou cestou, jako, ale kdykoliv třeba přijde zpátky. Šoulám se takhle honitbou. Když v tom mě mé kroky donesou do neznámé části polesí, kam lidská noha ještě nikdo nevkročila. Ondra Trojan, Vára Trojanová, jeho žena. Je vlastně velice tenká nitka mezi Wurst-teátrem a intelektuální zábavou. Potká se paní Lahočná s paní Kostlivou a paní Kostlivá povídá tý paní Lahoční, tak mě vám paní Lahočná nějak nehoří karma, nebo co? A on to dokázal vždycky tak přesně jakoby vyjemnit až do úplných teda zákrut, teda perverze, se dá se říct někdy. No a ta Kostlivá povídá tý paní Lahoční, nebo obráceně, já už teď nevím, no tak si tam dejte bombovité! Co? Robert Nebřenský. Robert Nebřenský byl ten, který za mnou přišel do apolinářské léčebny, když jsem na tom byl nejhůř. Velká krize ve sklepu byla před 3-4 rokama. Holčičky, co se hraje vlastně? Já jsem si to nějak... Do sklepa se tenkrát vloudil takový strašně silný feministický element. A najednou bylo víc ženský než chlapů. Je tady Marta! A začalo to teda dělat velkou neplechu. Něco jako dívčí válka, jo. Začaly tam být takový hrátky, jako jak mateřský školce. Jako kluci tady, holky tady, jako jo. Tohle to jsou naše boty, tohle to jsou zase naše boty. Já jim tam nasypu, no, nějaký zrní, semeno. Jako hodně blízká jsem se s Lenkou Andalovou, nebo teda ze své strany to tak cítím, protože Lenka je srdcář. Dobrý člověk. Mária, teďka si tě ale pokopala. Hanka Navarová, krasavice hudebnice. Ona je taková ta štíhlá, drobná. Na mě působí dojmem, že je strašně vážná. Martička Marinová, zpěvačka. Na druhou stranu Marta, která je opravdu překvapující energie. Jsou každá jiná, jedna ten ječavej, druhá ten energický silný je jazzovej hlas, jako. Ale to musím říct, protože z toho bych pak měla zle, neměla bych s kým bydlet na zájezdě, že nejradši mám líbu, prosím. Jana Hanáková, Paprika, krásná, nejhezčí holka ve sklepu, teda, promiňte ostatní. To je pro mě velká hvězda a výborná herečka, vůbec nechápu, že ji nikdo neveme do filmu, protože podle mě je úžasná. Jana
je taková žena jako z jiného světa. Jo. Ona je z rodu takových těchto žen, co mají, bych řekl, nadání pro nějaký jako věci mimo tenhle svět, bych řekl. Musím říct, že Paprika je zázrak. Lenka Vychodilová. To je opravdu jako nadaná žena. A ona radši se pohybuje někde na okraji tady tohohle světa s tím svým skvělým talentem, protože není ochotná se měnit podle cizích jako požadavků. Jo. Tereza, s tou jsme právě udělali to úplně první číslo na besídku do sklepa taneční. Tak ta zase má úžasný vlastně hudební choreografický nápady. Každá ta zákruta toho pohybu má v sobě nějakou zvláštní výtvarnou hodnotu, jako by kreslila tím tělem obrazy. A snad jak je malířka, tak jako to udělá výtvarně tak jako neskutečně. Zelený stínek, kde jsou? Lenko, tady jde. Teď to funguje, no. Teď je to dobrý. Ale není to tak, že divadlo Sklep by proplouvalo dekádami bez nějakého zaškobrtnutí, jo. To teda ani náhodou, že jo. Koho jsem to zapomněl? To mě mrzí, že prostě určitě někoho zapomenu. Určitě bude 120 lidí, že jo. Otakáro Štětináč. Otík, Otík. Takovej ten kluk, na kterýho třeba nepočkali před gymnáziem a on jde svojí cestou za nějakým snem, za literární postavou kapitána Neba, nebo běží jako rychlonožka někam, chce doběhnout tu partu, dobíhá tu partu, běží s ní, ale po cestě se mu ta parta někde ztrácí a běží zase sám. Mrázek Román, Monika Načeva, Jára Vaculík, hitmaker, je Plantál DJ, Honza Slovák, Jirka Podzimek, najzvukář Jirka Lacek, saxofonista Román, a to je jak Honzin, Vladimír, basista David Nol. Teďka se mu nedávno narodilo miminko. A tohle ten kluk úžasný jako vynálezce, který všecko zapojil, propojil, Luboš Veselý, ten už není mezi náma. A to je všecko. Co nás asi hodně spojuje, je takový určitý druh cynismu. Jídlí! A že nějaký silný slova, jako je slovo pravda, láska, že se prostě to je trapný říkat. To se neříká. To se okolo toho tak jako dělá legrace třeba, nebo se to schazuje. Vlastně se všechno schazuje. Co mám na sklepu nejradši? Asi tu různorodost. Že to je fakt hrozně skoro neslučitelných prvků dohromady a přesto to funguje. A líbí se mi, že máme takový nějaký svůj jako ustálený humor a způsob mluvy a přemýšlení. Když byl kdokoliv z nás malej, tak mohl jako cokoliv říct a udělat a bylo to v pořádku. A je strašně krásný, když my jsme někde jako dohromady, že můžeme vymýšlet úplně jako sebevětší kraviny a blbosti a nikdo se nad tím nepozastavuje. Hmm.
že v tom sklepě si můžete dovolit absolutní volnost. A v podstatě je to strašně osvobozující. Krásný to bylo. Prvně, takže jako úžasný. Myslím, že chodě mi se to nezažili, tohle ještě. No, nemá chybu, jsem šťastný, že jsem Čech. Protože jiný národ na světě by tohle nemohl v životě vymyslet kvůli zvět. Sklepovští sršáňové vylece ze svých děr. Sklepovští sršáňové, co sršáň to bombardě. A každý den tam chodí jak do fabriky na tu 6. hodinu večerní, když to tady všichni vlastně se živí něčím jiným a do toho sklepa si tak jako přijdou relaxovat. My se vlastně strašně rádi scházíme k hraní třeba fotbalu, k hraní hokeje, jo? Jezdíme spolu na kolech, na výlety. My jsme tak jako vlastně provázaní, že to je náš život v podstatě, takže jsme získali takovou celoživotní oporu, takovej oblak, na kterým člověk tak jako jde tady životem, že vlastně trošku takový jako chráněnej tím, že vlastně ví, že má lidi kolem sebe, který mu rozumí, s kterýma může mlčet. Prakticky celý sklep je celý okruh mých známých nebo přátel. Já nikoho jiného blízkého, kromě nich, jsem nikdy neměl. Nebi duchna roztehne se, z nich se zůry na zem snese. Je to vlastně hrozný dár do života. Vznikne tak, že je velká schůze. Tak kdo začne? Já už to píšu. No hele, tak to, zatočíme kuželkou a pak to půjde po směru hodinových růžiček. A budeme nejdřív ty společní věci? Právě. Společní věci zase dlouho. Tak co máme, co zámenu? No. Teďka! Je to o tom, že někdo má nějaký nápad, s někým se o tom baví a teď jako se začnou ty lidi do toho tak jako nějak jako přidávat a ono to nějak jako dopadne. Což je vlastně principem všeho. Tak Páňa, no. No, to je pro Hanáka, Evu Holubovou, takhle by to nějak zhruba bylo. Každý přináší svoji scénku.
a jestli za ní zodpovědnej, sám si ji jako zrežíruje a ostatní mu pak třeba řeknou k tomu něco. No. A vyndá dalšího hranáka, třetího hranáka, čtvrtýho hranáka, pátýho hranáka třeba. No jednoduchý, to není fádě. To bude tak na půl hodiny, ne? Já bych se toho nebál. No, já bych se toho nebál, ty bys se toho nebál, ale já se toho bojím. Má to výhody v tom, že kdokoliv může chybět a že vlastně se to může během roku obměnit a může tam i přijít někdo novej a je to jako kabaret, takže v kabaretu, když nepřijde kouzelník, tak přijde břišní tanečnice. Tak, hezky. No. A teď, co máme teďko ještě na mě, co máme my? My máme s Davidem, ale z Buté, to by bylo dohromady s holkama, že místo nás by na začátku byly holky, a hráli by jako nás. Dobrý večer, milí diváci. Vítáme vás u další lekce německého jazyka, ale z Dute. A pak, když jsme na tu scénku propereme si celé věty, tak bychom přišli s Davidem a máme takovou scénku o cikánovi, který je postižený. Je postižený úplně vším prostě. Jako nezaměstnaný, homosexuál a prostitut a ještě se ptá tu, jako když jsem jako, ne, jenom proto, že jsem nezaměstnaný, homosexuální, prostitut, postižený, tak nemůžu být sudeťák. Kohácí pasouček, kočko psa. A že je to přece krásné zvíře. A tady je to dokonce podepsané. Je Rona 1994. To je sklepák. Jo, to je sklepák. No tak to mě těší. Jsme přesvědčeni o tom, že tento kočko pes nám přináší pohodu a štěstí. A že prostě žehná našemu žití. No, kam jdeš? No. Zmizela. My jsme v tom životě, který žijeme, tak úplně až po uši zabraný, že na něj vůbec nemáme žádnou perspektivu. Divadlo bere život a staví jej přede mě někam na jeviště. A nebo teďka to dělají různě jinak, ale prostě divadlo bere život a předkládá mi ten život a já se musím chytnout za nos. Já se tam vidím. Dobrý večer, milí diváci. Vítáme vás u další lekce německého jazyka, ale v Gute! Že je tam život, který oni žijí nevědomky, přivedený na vědomí. Podívejte se lidi, tohle to je, co žijete. V tom je ta krása, v tom je ta bída toho, co žijete. Že to není jenom ta každodenní lopota, nebo každodenní radost. Že tady je taky ten moment reflexe. Entschuldigung, mein lieber Freund, dass wir haben damals hier so schrecklich verbreitet. Promiňte, že jsme se zde tenkrát tak ošklivě roztahovali. Ne, ne, ty promiň, že jsme tě tenkrát tak narychlo odsunuli. Das mach nichts. To se opravdu nic nestalo. My jsme si ze všeho dělali jako srandu. Jo, tak já jsem všude řval smrt komunismu a to bylo takové jako moje heslo, ale vlastně jsme nic programově pro to nečinili, aby jsme tu smrt komunismu způsobili. My jsme se chtěli prostě jako bavit. Třeba vlastně ty disidentské kruhy
oni vlastně vedli dialog s tím režimem, že byli jako oponenty a reagovali na ten režim. Kdežto tady tato skupina těchto mladých lidí vůbec žádný dialog nevedli, vůbec je nebrali v potaz, vůbec to pro ně neexistovalo. Pro mě tohle byla skoro jako nejvyšší hodnota, jak se vůči tomu režimu dalo vymezit, nebrat ho v potaz. Co lepšího dělat s tím minulým režimem, než na něj kašlat? Zvlášť, když to řeknete lidově. Zlatá éra Sklepana, to je ten začátek, se myslím, to bylo nejzlatější, nejčištější, že jo. Čím víc začali chodit diváci a pak se začaly točit filmy jako Kopitem sem, Kopitem tam. Kopitem sem, Kopitem tam. A už začala taková ta řevnivost mezi sklepákama, že jo, ty točí s Kytilovou a já ne. Kopitem tam, Kopitem sem. Bylo to důvodem mnoha rozkolů. Ne, srdce z rámu, těla krámen! Tak tady to máte, pitomci. Já jsem to Vábrovi jednou říkal, Davide, vy jste v Chytilový vyzradili naše tajemství, vy jste jí dali naše nejryzejší texty, které jsme spolu dělali. A ona je použila ve svém filmu Kopitem sem a ještě to podepsala jiným jménem a vy tam ani nejste uvedeni jaké autoři. A on říkal David, hele, to tajemství, to je stejně v nás, to se nedá prozradit. Debilové. A stezkou se prodírá kolem vidřího potoka Florian Targonelli. Ta Chytilová byla taková ta hledačka, co všechno, jako, když se někde šustne, jaký pátro, jak to jako sobě přitáhla, jak si to jako uhnětla, kterou se takhle dala stranou, nebo ne. Jí strašně vzrušovala jakákoliv energie, nějaká jiná. A jenom viděla nás. Byla s tím docela jako fascinovaná. No a Vorel se dozvěděl to, že vlastně Chytilová má zájem s náma tohle točit, tak jí zavolal, že jí to zakazuje, protože my jsme jeho herci a on chtěl tomu společenství udělat adekvátní obraz ve filmu. Zatímco ona to trošku vzala jako takovou jako zajímavou vůni, ale vlastně to využila pro svoje téma. Takže vlastně Vorel měl v té době pravdu. Ona říká, no to ani komunisti mi nezakázovali, jako, jo, pane Vorel. Jo? Takže to byl takový veliký rozpor. A pak se z toho stalo, myslím, velice hluboký přátelství, který i pak pro mě teda se zakončilo tou scénou v té obřadní síni, kdy vlastně Lenka Vychodilová udělala tu, že k nám promluví z těch nebes jako ta věra, co nás furt jako trochu kárá. Když plán to potemní, když skončil film. Film, který nás přinutil přemýšlet, hledat odpovědi. Protože ona nás vlastně furt tak jako kárala, vy pitomci, jako co to děláte, jako zajímejte se, jako to nemůžete takhle proflákat, ty jako dělejte něco, sakra, postavte se, říkej pravdu, jako a tak. Takže ona vlastně nám dala strašně jako silný náboj. To je možná ta houkačka k tomu dobrá, protože to je houká konec bolševismu, jako, který byl v těch filmech Kopitem sem a Pražská pětka nějak zosobněnej. Už jedou! Už jedou! Rychle nástup! Dovolíš, chlapče?
si. To byl vůbec ten 89, to už bylo, to vlastně já vždycky mám rád stavy, které jsou před, jo. Takový to očekávání, nebo vlastně něco v tom, že něco bude. Pražáci. To vlastně, když něco visí, když se jako je něco těhotného, tak to je to nejkrásnější a to bylo to léto 89. Kdy přišla Hanička Zagorová, podepsala několik vět a tak to byly. No ona byla unešená z kopyta. A ona přišla a během besídky, bez jakýhokoliv úvodu, jo, najednou v takové scénce v baru se objevila. Zaspívala píseň a zmizela. A Boháč říkal, no, ta Lenka vychodila a ta umí tu Zagorku výborně teda hrát. A pak jako, to byla asi Zagorka. Že? A ona, a teď najednou víš, a ty lidi úplně na to zírali, co to je teda. No a ona z toho byla taky celá okouzlená. V tom okouzlení ten Ondra, který tak chodil s těma peticema, tak vlastně ona to v tom okouzlení podepsala. Z toho se oni zhroutili, že ona je z toho Havlu mohla podepsat, ale když podepsala Hanička písnička, jo, tak to byl pád komunismu. Ať mír dál zůstává s touto krajinou. Bylo to tak neuvěřitelný, že člověk pořád mu to jakoby nedocházelo, ale já si pamatuju jako jeden okamžik, když jsem stál na tom Václaváku a Kubišová zpívala modlitbu a vedle mě tak asi o 10 metrů tam stál Tomáš Vorel a tak jsme prostě se koukli a tak jsme jim dali. A to mě nějak jako došlo, že to teda jako jo. To bylo opravdu dojemný okamžik. Já se musím podívat do knihy, co jsme vlastně po té revoluci dělali. No tak třeba k 80. a 90. Jaroslava Foglara se mu přehrály některé scénky z Rychlých šípů, což nás teda okouzilo jeho taky. Někdo se sem blíží ze tmy, podívejte se. Ale vždyť to je Tonda Pírko. Je čas Vánoc a Tonda Pírko je oblečený stejně, jako se chodí u Pírků doma. Ty dárky jsem z ukrytu vyndal, ale jak slyším vaši píseň, nedal mi to. Musím vám je vrátit. Vánoce jsou svátky míru a odpuštění. Zveme tě k našemu stromku a dáme ti i něco z našich dárků. Mlýny a tajuplný ostrov. A mazaný flip. Sypalte mi. To byly takový, jako, že jsme chtěli udělat jakoby ty vedle besídky, takový ty pevnější celky. Kouříte ráda? Bejsbolový pálky. Moc hezké, Marlove. A protože všichni vlastně jakoby divadelníci, nebo hodně ty divadla, který s takovou jako neuvěřitelnou realitou a vcítěním dokázali se ztotožnit s těma různýma okresníma tajemníkama, svazáckýma vedoucíma a najednou ze dne na den hráli vlastně dividendské hry Havla. Tak mi řekli, tak my taky budeme hrát Havla, ale toho Komouckýho. Končit, pozor! Pov, pov.
protože jsme se dozvěděli, že on napsal, když byl na volně, takovou komunistickou agitku. Dopis píšeš? Trošku. Tu jako blbost, aby se dostali z kasáren, aby se pobavili a aby si vlastně z těch lampasáků z toho systému udělali srandu. Mám tři pokusy. Když se nepovede, budeš za Úsvitu popraven. Tehdy se byl u něj vyzvednout. Rukopis. U sobě rukopis. Udala, no, že je to divadlo sklep, jako... tak k vám bych to teda svěřil. No. Nebych to nikomu. To mě někdo napadl. Žijí! Pak si řekl na premiéru. Říkal, že tu hru teda příliš nepoznává. Podzim mi zaťuká kaštanem na helmu a bláto v Kanadách zadělá koupel. Barva mi však pocit přeje všem, nejvíc těm, co chodí v zeleném. Lístek pro husté děti, ale zbute a pak jsou misky. To je program jako vánoční besídky. A teď to nějak se snažím dávat dohromady. Ale teď už jsme na nějakých asi 180 minutách. Což je strašný, takže ta besídka, ale plus ještě hosti, že jo? Takže to bude trvat tak jako 5 hodin určitě, to vypadá. Líbo! Jo. A už je Já to zeptám ještě jednou. No nástřel první, podívejte. Hele, počkej, mamíku, ty vážně budeš mít tady jenom braha žen, budeš mít besídkovou starou a tím to končí jako. No tak dejme šance mladým. Prosím tě, závodivá je fáru. No ale ty nebudou takhle na začátku, pozor. No, čtvrtce nemůžou být na začátku. To nejde, ty musíš dát dál. Ale nejde to kratší. Prosím tě, co tady dělá Brudeko? Hlásila, že tam chceš Brudeko. No to jsem ti možná hlásila před půl rokem, ale ne teďka. Škrtni to. Kde je Milena v první půli? Ne, ta je v druhý. Musí být v druhý přeci. Nemohla bys vyjet úplně jiný ferma, protože ten je nějaký úplně nemůžeský. Libuško, je čas, aby si vyrazila a přinesla něco lepšího. Díky. A mléko, prosím. A víno. Já, když jsem nastoupila, tak jsem strašně jako chtěla být taková ta produkční, která to má nalajnovaný a měla jsem vždycky předně dopředu program vymyšlený a někdy nazapomenu Jirku Macháčka, který mi říká, jak mu volám, a Jirko, co by si chtěl mít v tom programu a no to já teď nevím, no to nějak jako uděláme. Takže se vlastně program dává dohromady úplně na poslední chvilku a já vždycky žádám, že bych chtěl alespoň 10 minut po začátku představení vědět, co se bude hrát. Tak co, jedem dál, pojďte. No tak já tam chci samozřejmě básnit. Za jednou začínáme. Já mám v první polovině jenom pohádku. Líbo! To, co tady vidíme, je, dalo by se říct, systém, který se zdánlivě ocitá ve stavu chaosu, tak jak je tomu pojmu konvenčně rozuměno, to znamená ve stavu totálního nepořádku. Jaký serum, mami, když jsi říkala, že tohle je Milan? Kdy neplatí žádná pravidla a naopak energie jednotlivých prvků toho systému do sebe narážejí a ten systém se stává stále neuspořádanější. Já mám dietu, nechcete něco nečet, stačí, nevíte? Nedám tu nohu, já to tam nedám. Rozpadá se nám dokonce i stůl. Líbo, a to je moc pěkný. Někdy si říkám, jako já na vás seru, jako. Mě to už jako, říkám, mě už to nezajímá. Fakt jako už si někdy vymýšlej, jako že líbo, a zařiď to, a já. A pak nějak vždycky něco řeknu, aby byl jako klid. A tady někde právě nastává ten moment, kdy se ten chaos ukazuje nebýt klasickým chaosem, ale chaosem deterministickým, který podobně jako změny klimatu nebo turbulence tekutin, vývoj populace, je vlastně složen z prvků, které jsou velmi citlivým způsobem propojeny s krytými vztahy. Hele, už jde na srte! Už jde na srte, nebo opravdu, jestli se budeme dohadovat o tom! Je to chaos, jehož výstupem bývá cosi systematického,
a to je právě půvabem a kouzlem sklepa, že načasování příchodu jednotlivých aktérů, jejich oblečení, jejich nálada jsou právě tak jemně vyladěny, že výsledkem bývá obvykle něco, když ne vynikajícího, tak aspoň trochu přijatelné. Ale nikdy jsme nezačínali se skladatelema druhou polovinu, no, nikdy. To je úplná blbost. To je úplná kravina. Minimálně posraná noha. Nechci se nějakou písničku, protože nemůžou být tyhle dvě věci za sebou. Takže po Davidovi květákový hodinka. Teď začínám být, jako začínám být spokojený. Ale pozor, ale oval ospy. No, tak tu nohu zazadně se někdo jiný, já už si nechci nic mít. Tak, kolegyně a kolegové, můžeme začít naši další fázi experimentu o divadle Sklep. Zkuste mi v několika větách říct nějaký profil, psychologický profil člena divadla Sklep. Co vás bouchne do očí? Že jsou to hysterici. Výborně, jsou to hysterický neurotici. Jsou otevřený a extrovertní. Extraverze. Zároveň jsou přívětí. Já myslím, že už na začátku toho divadla Sklep, když oni tam šli, tak řešili nějaké své problémy. A jakoby to, že to divadlo dělají, pomáhá vyrovnat se s realitou a zůstat normální. Jako. Že, přesně tak, že jako... Terapeutistický spolek vlastně. Nemohli bychom už začít, než nám švihne? Ano, prosím. Stalo se milou tradicí, že vánoční besídku, která je, jak jistě víte, jednak tedy demonstrací kumštířské kreativity, druhá samozřejmě oslavu Vánoc jako takových, tedy oslavu radosti, ale i určité skromnosti či pokory, či chcete. Zkrátka, že tu vánoční besídku tradičně zahajuje některá z výrazných, nejlépe přímo ta nejvýraznější osobnost okruhu divadelka Sklep, takže mi dovolte, abych zahájil dnešní besídku, zahájil tradičně samozřejmě písní, kterou všichni dobře známe. Pojďme, Ohoho kapel, hraju. Já mám takovou zvláštní radost, že jsem účastníkem takového faktu v dějinách divadla, že některé významné divadelní fenomény překonávají veškeré myslitelné hranice, které divadlu čas přináší. Že můžu chodit dneska v roce 2015 na představení divadla Járy Cimrmana, který začalo v roce 1967. Že můžu jít do semaforu na Jiřího Suchého, který začínal v roce 1959. A ta pražská pětka tím, že začaly veřejně, řekněme, od toho roku 80, tak to už máme nějakých 35-40 let. Tak se přiřazujou k těmhle zázrakům a jsem šťastný, že jsem se takovýhleho zázračného dění v dějinách Českého divadla dožila, že teda můžu jako divák s nima pokračovat. Je to poněkud překvapivé, že to tak dlouho vydrželo. Moje zkušenost s tímhle tím byla, že takové ty studentské iniciativy to mají životnost tak 3 semestry. A to nejsem cynik, prostě jsem zkušený starý kantor. A tak se to mám velikou radost, že se jim to daří. Nevím, v čem je to tajemství jejich úspěchu. Ty už seš tady. Zřejmě něco dělají dobře. Dej mi to tam. Už se blížím. Ježišmarja, kde seš? Klopím zatáčku. Ježišmarja, kde jsou ostatní? Cože? Kde jsou ostatní, říkám? Neřvi na mě. Tak mi odečítej zertu. Ježišmarja. Už to začalo? Ne. Vždycky, když měla sirena, tak jsem přišla já. Top
zabil můj šlangvard vždycky. Strčte jí za plentu. Jo. Bang, bang, bang! Asi nejhorší představení divadla Sklep, jaké jsem kdy viděl. A tím je pro mě pozoruhodný. Já jsem jim nefandil. Já vlastně jsem s nima trpěl. Opravdu trpěl, jak kluk, který fandí Kometě a ona prohrává 10-0. Já jsem viděl, že vlastně oni tu bránu nemůžou trefit, že čtou z listu, že si pletou jména, že prostě nevědí, která bije. A přitom, nejsou to Rolling Stones, ty by nasadili Satisfaction. Ale vlastně oni hrajou opravdu pokaždý novou formaci, najíždějí na toho brankáře, nemůžou se trefit a stejně zase prostě s tou hokejkou, která je možná zlomená, tak jedou, jo. Já jsem trpěl. Ale diváci ho berou, vlastně, že nějakým způsobem funguje. A překládám si to, že mají svý fanoušky, že skutečně má někoho, kdo jim odpustí cokoliv, protože jim mají rádi. Jako třetí analýzu, kterou vám ukážu, je analýza z jiného ranku. Je to analýza diváků Sklep, která byla pořízena prostřednictvím noční kamery. A vyšly dvě dominantní emoce. Není tam žádný smutek. Žádný smutek, žádný hněv. Každý, kdo kouká na Sklepáky, tak je trošku překvapený a naprosto šťastný. Takhle moc štěstí jsem ještě neviděl. Já jsem tolik štěstí taky neviděl. Super, líbilo. Byl jsem poprvé na takovém představení, se musím přiznat. Moc se mi to líbilo. No, jo. Mně se na to líbilo, že někdo, že chce rozesmát ostatní lidi. A to je úplně úžasné, no. A že chce, aby lidi odešli z toho divadla takový spokojení a uvolnění a aby jim ta radost, co v tom divadle prožili, tak aby jim to pomohlo prožívat ty další dny. Aby je to tak jako pročistilo, jako ten humor. Tak to se mi na tom líbilo, že někdo má tady tuto ambici prostě udělat druhého člověka spokojeným. Haleluja, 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 že prostě všechno, co člověk dělá s takovým, jakoby s úmyslem prostě udělat to pro druhé lidi, tak je spásonosné přece. Záleží na tom, co ta spása je, co si pod tím budeme představovat. A jestli je to něco, co člověku pomůže v životě, v těch jeho denních starostech, že se zasměje, to je přece hrozně důležité. Život není lehký. Se toho vážím, to, co oni dělají. Tak, děti. My jsme spolu 35 let a za tu dobu. Ty nevíš, co se mi líbí a co se mi... A vždycky, podívej na to, vždycky mi koupíš nějakou blbost. A co by si tak asi na tu svoji zepu chtěl? Myslím si, že to je jako prodloužená puberta. Určitě ne, tohle! Já ti říkám jednu věc. Nechtěj, abych se rozlobila. Že jsme si prodloužili
ty mladý časy, kdy jsme říkali, že to do těch diváků nasereme a pili jsme ten japčák, tak vlastně tohle nám dává příležitost si prodloužit ten životní aktivní čas. Teď mluvím jako senior, nebo člověk, který se připravuje na období seniorismu. Jsem velice rád, že jste se rozhodli do toho Afghánistánu vyrazit naše vojáky podpořit. Chtěl bych vám připomenout, že se jedná o nebezpečné prostředí. O tom ostatně vypovídají i naše ztráty v průběhu měsíce července, který všichni jistě víte. To vám neříkám proto, abyste měli strach. Není důležité se bát, když víte o nebezpečí. Je důležité ho respektovat. Od 7 do 5 do rána, to znamená v tu chvíli bych to měl být vám a pořád na sobě. Žádám vás proto, abyste po celou dobu vašeho pobytu v Afghánistánu respektovali nebezpečné prostředí, kde se budete nacházet, aniž byste si to možná uvědomovali. Jedni z vás tady, já David, ty Marta, já jsem podporučík, ty seš nadporučík. Neslyšíte? Takže bude, a takhle mě slyšíte? Takhle mě slyšíte? Takže Marto, budem se bavit trošku nahlas. Dobře. Jo, dobře, Marto, rozumíš mi? Dobrý, to je láska, Marto. Stalo se to tak, že já jsem byl v Kábulu, když mi náš velvyslanec Mirek Kosek řekl, že jsem měl jakýsi umělecký soubor a že se ten soubor tak vystrašil jakoby tou současnou bezpečnostní situací v Afghánistánu, že odmítl jet. Dobře, rozumím. Jo. Takže já jsem mu tady navrhl, že bychom sem přijeli s divadlem Sklep. To bylo v dubnu letošního roku a vlastně uběhlo 6 měsíců, ten půl rok a jsme tady. Považovala jsem to za svoji povinnost. Najednou mě přišlo, že to, co dělám, nějaký divadlo, který je spíš jako legrace, to vlastně vůbec na tom nezáleží, ale kdy pochybuju, jestli to má smysl, tak najednou mi to dávalo smysl. Já vím to, cítím to, pesítka přišla k nám a je tu, cítím. Všechno to dohromady prostě je taková zvláštní mozaika, kde každá věc, třeba takovýhle divný vozidlo, tam a každý vám mává. Každý vám mává, je tady strašná spousta strašně krásných chlapů. Druhým krokem je, já jsem si všiml, že někteří z vás se o to pokusili, je potlesk. Ano? Já mám takovou mnemotechnickou pomůcku, že si napíšu 5 a 9 a plácám 5. přes 9. Ano? Pojďte si to vyzkoušet. Jedna, která samozřejmě se ve mně mísil takový pocit, že jedu za dobrodružstvím trochu, a na druhé straně přeci jenom musím říct, že jsem začal pocitovat hrdost, že můžu nějakým způsobem podpořit ty vojáky. Ano, výborně.
a přicházíme do skandování. Pojďte, a jedu! A tři je Milan! A tři je Milan! Co mě ještě nejvíc potěšilo, že třeba se o tom dozvěděla Monika Načová, která vlastně už teďka moc nehraje a volala mi, já chci taky, já chci taky. Takže ona sama z vlastní iniciativy se vlastně k tomuhle přihlásila. Pro mě největší zážitek zatím byl přelet vrtulníkem do Kábulu, hlavně než odstartoval. Trvalo to hrozně dlouhou dobu a už jsem jakoby asi po půl hodině začala panikařit trochu. A musela jsem si vlastně jakoby z toho vrtulníkového zvuku udělat symfonii, takže já jsem v podstatě pak tam relaxovala a slyšela jsem symfonii. Bylo to myslím jako halucinace. Nikomu to nedokážu popsat. Bylo to úžasné, bylo to zjevení, byl to přízrak, ale fantastický. Nečekal jsem. Vystoupení divadla Sklep, se dá říct jedno jediné, bylo to úžasné vystoupení pro nás, pro všechny. Ten bezprostřední jejich humor nám určitě všem pomohl zapomenout na tu situaci tady, odreagovat se a pomohl nám vlastně v tom, že další den nám utekl a za chvíli budeme doma. Je balistika. Afghánistán bylo něco naprosto nesrovnatelného s čímkoliv, co jsem prostě doposud zažila. Nejvíc mě asi dostali ty naši vojáci, kteří nám dávali jako pocítit, že jsou rádi, že jsme tam, což byla teda úplně báječný pocit, že to má nějaký smysl. Na mě působili, že jsou šťastní, opravdu šťastní, že něco můžou na chvíli hodit za hlavu. Dobrý, další parta, další, další. Že jim to asi pomohlo v něčem. A nám taky, teda, musím říct, že tohle je zážitek na rozmrtí. A chlapci pijou, chlas, slas, na držku je mas, pojď do mě, ať mě po mně, pij vír, posílíš mír, hej, strč si svou lásku za klobou. Pro člověka víc šťastnějšího než pocit svobody. Čím dál tím víc si uvědomuju, jak žijeme, ale mimořádně teda šťastný okamžik na tom rozporném světě. Že zrovna vlastně nemuseli jsme nikdy vzít ten kvér do ruky a pro někdy pochybný ideje jít někam bojovat. Jo? Že to je fantastický. Aha, zase pozdě. To máme Bouček, Touha, no, já mohu diváky ubezpečit, že naše pořady budou horší a horší.
Jako například v současnu připravujeme hru Bobol, která je tady původně napsána pro loutkové divadlo. S. Gregory Coopere, proč jsi jel tu jižní stranu čomolungmi? A kde jsou mé protisluncové brýle? Začnu tamhle, kde jí slaňoval drhýlarý. Ale tak tenhle se už utrh, jo, frankfurtský párky už nefungují. Ale Sunar, který je starší, jo, takhle, takhle tady na té scéně bylo těch 8 lidí. Jsme se drželi takhle, aby se nespadli, že jo. Tamhle ještě vidět kus scény, protože to bylo jako televize, jo, televize uvádí, tam je monitor. No a necháváme to proto, aby jsme se sem jednou mohli... Možná to už někdo řekl, že sklep je taková lékařská diagnóza. Spolek pacientů, kteří jsou se všichni vzájemně terapeuté. Tvé oči nezvláhou špí. A ruce se přesou jak lis. A kde se díváš? A proč Bůh ví? Proč slzné váčky? Jako pít. Organismus odsouzený k zániku, protože i géniové umírají. Proč pod nosem? Váš náhle hled, proč úkosem se díváš jen? Je to tak, jako když se člověk vrátí do nějaký rodiny. Prostě šťastná jsem, já vím to, cítím to, pesíka přišla k nám. Cítím to, křičím to. Sklep, to je způsob bytí. Nám? Nějakou šťastnou boží hrou danej. Já vím to, cítím to, desítka přišla.